Posledy St. Louis, zatím nic moc. Panthers, bez výhry. Kings, zatím bída. Chicago, lepší. První line Colorado, solidní bomba. Flyers, Emma Goldmana. Je to tady, nový icing. Třetí čtvrtý týden NHL, a tým, který hodně posílil, je St. Louis Blues. A ty výsledky zatím úplně neodpovídají a počtu posil a jejich kvalitě. Jo, tak 10 zápasů, 3 výhry zatím, myslím, že čekali víc. Prostě ty třeba dvě posily taky vyjmenujem. Ryan O'Reilly, David Perron, Pat Maroon a Tyler Bouzak. Z toho jsou dva centři, prostě Ryan O'Reilly je v plánu, že povede první útok. S Tarasenkem, že ho s největší hvězdou St. Louis. Zkrátka si myslím, že Perron s O'Reillym docela dobře zapadli. O'Reilly má poměrně dost bodů, víc jak bod na zápas, což jako je dobrý výsledek. Hraje dobře. Ale prostě nevyhrávají. Je hezký, že O'Reilly mu se jako vede, ale St. Louis nevyhrává. Víc se čeká o Tarasenka, má málo gólů zatím. Tam bude problém, jako myslím si, že pozíli hezky do útoku. Všechna čest. Ale obrana dostává hodně gólů, no. Nevede se jim v tomto směru. A v bráně Jake Allen. No. To byla špatná sezóna, oni... No a tato sezóna nevypadá, že bylo lepší. Nedaří se zatím. Mm. Tak uvidíme, třeba někoho přivedou. Třeba se Jake Allen nějak smátoří. Já bych mu to dokonce i přál. Co ty? Taky. St. Louis zajímavý playoff tým a... Jakeu. Palečky. A jestli se nemýlím, tak pár týdnů zpátky jsme tady jako nejlepší ofenzivu hodnotili Floridu. Moc to nevyšlo. To se mi nepovedlo, ten to, já pořád věřím v Floridě, že se jim to otočí, ale zatím mizérie. Je to tým, který dal nejméně gólů v soutěži. A já jsem od nich opravdu čekal hodně gólů, přivedli Mikea Hoffmana. Florida určitě má zajímavý hráče, akorát zatím si to nějak nesedlo. Mike Hoffman lítá sestavou, dokonce se objevil ve čtvrtý léně, teďka hraje ve třetí léně. Čekal jsem, že ta chemie s Barkovem se tam objeví brzo a že jim to bude šlapat. Zkoušeli přesilovku 5 útočníků, to vůbec neklapalo, takže se vrátili se ke klasice s jedním obráncem. A zatím to prostě nefunguje. No. Jediný tým, který v základní části zatím nevyhrál. Hráli 9 zápasů, dvakrát vyhráli po prodloužení nebo po nájezdech a 7 proher, to je opravdu špatná bilance, poslední tým, poslední celek tabulky a pro mě obrovský zklamání, protože od tohohle týmu jsem čekal mnohem víc. Jo, tohle bilance už ti poradí, že v týmu něco nefunguje. Je to tak? To nějak neklepe. Může to být ale i tím, že hnedka v prvním zápase se zranila golmanská jednička Roberto Luongo. Dalo se čekat něco jiného? Nedalo. Je to pravda, byla to otázka času, kdy se Lou zraní, ale... Půjdu zpátky nebo si myslíš, že to bude špatný? Já myslím, že jo. Že ten tým je dost kvalitní na to, aby se zvedli. I loňská sezona tomu vypovídá, protože z týmu, který se nedostali do playoff, tak Florida nastřílela druhý největší počet gólů po Islanders, který vedl John Tavares, tehdy ještě. A gólů obdrželi suverénně nejméně z těch týmů, který se nedostali do playoff, takže já od tohle týmu čekám mnohem víc. A myslím, že se zvednou. No další velký zklamání. Ne pro tebe, ty jsi to tam typoval. LA Kings, Ilja Kovalčuk. Bylo jasný. Kam přijde Ilja, tam prostě roky bodlákiny. Tam jsou bodláky, tam nic neroste potom. Tam prostě nefunguje. Ilja přišel, kouknul se a rozklížil Los Angeles. Tam je to prostě úplně v pasti. Jako. Jasně, nepomohlo jim zranění Dustina Browna. Ten už se teďka teda vrátil do sestavy, ale jako i tak. Ten tým je starý. John Quick. Možná Jonathan Quick. No, John Quick. John Quick. Zraněnej taky. Taky zraněnej. No, taky byl zraněnej, chytal záhradní Campbell. Nefunguje to. Já to samozřejmě nechci házet jako na Iliu, protože nebudu samozřejmě zastírat. On sám ty čísla nemá tak špatně. Ne, nehraje jako úplně špatně. Nebudu jako zastírat, že si myslím, že prostě to nebyl dobrý kauf. Je tam na 3 roky, je mu 35 let. Já si myslím, že Kings prostě nečeká dobrá sezóna. Ani tahle, jako prostě, že jak jsme říkali, u Floridy se zvedne Kings, Iljo. Ne, tudy cesta nepovede. Bez playoff. Tým, kde se zdálo, že už mu pomalu dochází dech, tak se v nový sezóně docela jako dobře chytil. Velký překvapení, Chicago Blackhawks. Pro mě osobně překvapení, protože tým, který v minulosti v nedávných letech dvakrát vyhrál Stanley Cup, tak to vypadalo, že v minulém roce už jim dochází dech a já jsem nečekal, že mladí hráči to takhle dobře okysličejí, ten tým, a půjdou zase nahoru.
Určitě velký faktor, že Corey Crawford je zdravý. Se vrátil a chytá. Promarodená sezóna loni a letos zatím chytá fantasticky. A prostě když máš jedničku, tak máš jedničku. Je to tak. To určitě se projeví nejenom na výkonech toho týmu, ale i na celkový pohodě. Takže Chicago určitě se podle mě vrátí do playoff a hlavně ty mladí hráči, kteří doplnili hvězdy Patrika Kanea a Jonathana Tavese, tak vedle těchto hráčů fungují velmi dobře. Dominik Cahoon, Alex DeBrincat a Nick Schmaltz pravidelně bodově přispívají. Brent Seabrook se zase vrátil do svojí, už bych neřekl elitu ligy, protože už je přece jenom starší věkem. Je starší, já jsem si myslel, že můžu vystrčit růžky, ale ještě. Ale bodově díky tomu, že se daří Kaneovi a Tavesovi, tak v přesilovce body sbírá. Když jsem mladý back Henry Okihariu, tak funguje jim to. A já jsem příjemně překvapený, že říká Gablego. Jsou hladový, je to vidět, mají chuť a myslím, že mi taky myslím, že mi to vydrží. Že to není jenom takovej záblesk. Loňskou sezónu si vlastně po právu vyrobila status nejlepší liney v lize. Lina z Bostonu. Pasterňák, Bergeron, Marchand v celou sezónu hráli velmi, velmi dobře. Letos mají konkurenci. A mají velkou konkurenci, protože první lajna Koreda, Landeskog, Rantanen a McKinnon. Když řeknu, že válí, jak je to slabý slovo. Za poslední dva týdny tyhle ty tři hráči nashromáždili dohromady 33 kanadských bodů, což je jako famózní číslo. Například... Jsou on fire. Nemůžu říct, že třeba u McKinnona by to bylo překvapení. Landeskog, taky vysokodraftovaný hráč, výborný, co zjistili minulou sezónu, je přídavek Rantanena k ním. Ten tam sednul jako, no napadl mě jeden příměr, ale ten tady asi nebudu takhle jako vpalovat do kamery, prostě tam jako sednul. Jako poklička na hrnec. Sednul tam, daří se mu, to číslo těch bodů jako je jedna věc, to, že by se jim dařilo a prohrávali, ok, ale už minule vlastně to byla jedna sama, dá se říct, dotáhla to mužstvo do playoff. Tenhle rok to vypadá podobně. Dotáhli do playoff a je nutno dodat, že jo, se sezónu předtím byli úplně nejhorší finál. Lize, přesně. Trade Duchesna a najednou Colorado jde nahoru a ještě ten klik toho Rantanena do té liney je posunul o několik levelů vejš. Fakt jsou famózní a je zábava na ně koukat. Prostě oživení ligy jsou fakt, já bych řekl možná... Zařadil by se mezi nejlepších 10 týmů v lize teďka? Jo, bez konkurentů. Jo, ta line je prostě dupé v ostatní konkurenty do země. Zadupává. Tak uvidíme v Power Rankings. Jo. První line Colorado to střílí a s kým by už vůbec neměli problém, tak je v současné chvíli obrana a golmani Philadelphia. Je to tak, je mi líto to takhle říct, protože tam máme český želízko v ohni, Michal Neuwirth, ale Philadelphia se nedaří. Nedaří se jim dozadu. Vystřídali za tuhle sezónu, ve který se odehrálo něco málo přes 10 zápasů. Teda není úplně dlouhá. Vystřídali zatím už 3 golmany. Jo? Kelvin Picard, Brian Elliott a Michal Neuwirth a ani jeden ještě nepředved výkon hodnej brankářský jedničky. Všichni dostali šanci si o ten post jedničky říct. A nikdo se té šance zatím nechytil. Ale já si myslím, že nějaký trade pro golmana je ve Philadelphii nevyhnutelný. Najdou jí mezi těma, který mají? Tu jedničku já mezi těma golmana, který mají? Nebo musí? Já se obávám, že ne. Ale já si myslím, že jeden golman, který už chytal ve Philadelphii, Bobrovský, říká se, že neprodlouží v Columbusu a všechno nasvědčuje tomu, že možná bude vytradovaný. A myslím si, že Philadelphia by docela dávala smysl. Už vzhledem k tomu, že tam chytal, to zná. Zná prostředí a je to velmi dobrý golman, který má teda těžký začátek do sezóny, ale pořád je velmi dobrý golman a do toho týmu Philadelphia, do jejich ne playoff nadějí, ale spíš nadějí na Stanley Cup, protože Philadelphia v loňských letech ofenzivně hrála myslím si, že to je určitě potenciál tým, který má potenciál být contender na Stanley Cup, takže nemít jedničku v bráně vyřešenou je chyba. Díra do rozpočtu takže, trošku, no. Přesně tak. A takže pokud pomeješ na Stanley Cup, a já věřím, že jo, tak nebudou mít jinou možnost, než tenhle ten problém vyřešit. Stejně jako v minulém díle dneska vyberám 3 hvězdy uplynulého období. Za mě se do nominace určitě dostává Sidney Crosby, kapitán Pittsburghu. Po slabších 14 dnech na úvod sezóny se rozjel a říká si zase o post nejlepšího hráče v lize.
No prostě opravdu. Takže za mě Sidney Crosby, určitě ho dávám do nominace. Já budu pokračovat s trendem první liny Colorada. Dvě křídelka v naší top line. Naší nominace, ne, není. Rantanen a Landeskog. Jak už jsme tady říkali čísla, oba dva doplňují lineu s Nathanem McKinnonem. Ta line teďka šlape neuvěřitelným způsobem. Bodujou, vyhrávají zápasy. Není o čem. Přesně tak. Rantanen, nejproduktivnější hráč NHL. Landeskog se blístnul hat-trickem a další góly přidal další zápasek. Myslím, že by v line dobře doplňovali Sydneyho. Určitě. Ale i s McKinnonem. I s McKinnonem to šlape. Asi bych to, to nebořil, tu line. A k ním, do bečka, koho? Burns. Brenta? San Jose se daří a Burns je určitě jeden z hlavních důvodů, proč ten tým si začíná sedat dohromady. A jak jsme tady predikovali, pozor. A s Erikem Karlsson to začíná fungovat. Erik Karlsson se musí aklimatizovat na to nový prostředí, takže Brent Burns zatím lepší určitě z těch dvou. Nevím, jestli takhle bude po celou sezónu, myslím, že si budou střídat to své dobrý a špatný období. Tím líp pro San Jose. Tím líp pro San Jose, přesně proto přiváděli Erika Karlsna. Ale Brent Burns jednoznačně po právu, prostě v nominaci na tři hvězdy týdne. Já bych vedle něj posadil PK Saban z Nashvilleu. Hlavně přesně k tomu, kolik má vliv na hru přesilovky Nashvilleu, která první zápasy moc nebodovala, poslední 4-5 zápasů už šlapé, dávají z ní góly a myslím si, že on je jeden z hlavních důvodů, proč tomu tak je. Nejenom tomu, že to je showman a dovede udělat prostě jako zábavu na ledě a mimo něj, ale v tuhle chvíli hlavně na ledě teda. Šlape mu to, Nashville favorit, sbírá vítězství, PK je jedním z hlavních důvodů taky popravdu. První tým západní konference, Nashville se daří. Nějaký prohry tam jsou, ale daří se a PK popravdu. PK je taky. Nominaci máme a na třetí místo já tam řadím Komu? Brenta Burnse. Popravdu. Není o čem. Druhý? Na druhý místo Mikko. Mikko Rantanen. Já mám Rantanena, nejproduktivnější hráč v současné chvíli. Na první místo ho nedávám, protože prostě mu to jako funguje v součinnosti line. Na první místo Sidney Crosby. Myslím, že se shodneme na Sidney, no. První místo Sidney Crosby, zaslouženě. Minulej 14 dní to byla nová krev, Austin Matthews, teďka jdeme trošku pár let jako zpátky v čase. Sidney Crosby dokazuje, že pořád patří, podle mě s McDavidem, k nejlepšímu hráči ligy. Sidney Crosby, poprávu. Yes. Tři hvězdy týdne. To je těžký zúžit tu nominaci jenom na 5 hráčů a potom těch 5 vybrat 3 hvězdy týdne. Sidney Crosby poprávu, ale pokud máte jiný názor, tak nám to dejte vědět v komentech a my vám tam slušně vyvrátíme váš názor. Nejenom v komentech, možná i v dalším díle vám řekneme, proč nemáte pravdu. Díky. Icing.